Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista je láska Otcova i společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. I s tebou. Vítám vás, bratři a sestry, na dnešní nedělní liturgii. Slyšeli jsme, že kdo víte za Božím hlasem, stává se nositelem spásy pro svět. A my jsme tady, abychom se nechali vyslat Božím slovem do tohoto světa. A tak litujeme všeho, čím se stáváme nevěrohodní své hříšnosti a volejme v kajícnosti. Smiluj se nad námi, Pane. Zřešili jsme proti tobě. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Amen. Thank you.
Čtení z prvního listu svatého apoštola Pavla Korinťanům. Bratři, učíme moudrosti, ale jen ty nejpokročilejší. To však není moudrost tohoto světa, ani moudrost těch, kdo tento svět ovládají. Jejich moc je už zlomena. Moudrost, které učíme od Boha, plná tajemství a skrytá. Bůh ji už před lety pro nás předurčil naší slávy. Nikdo z těch, kdo vládnou tímto světem, neměl o ní tušení, protože kdyby oni něco věděli, nikdy by Pána slávy neukřižovali. Ale jak stojí v písmu, my zvěstujeme to, co ucho nevidělo, co ucho neslyšel, a náš člověk nikdy ani nepomyslel, co všechno Bůh připravil těm, kdo ho milují. Nám to Bůh zjevil skrze svého ducha. Duch totiž zkoumá všecko i hlubiny Boží. Slyšeli jsi na slovo Boží. Přišel jsem je zrušit, ale naplnit. Amen pravím vám. Dokud nepomine nebe a země, nepomine jediné písmenko ani jediná čárka ze zákona, dokud se to všechno nestane. Kdyby tedy někdo zrušil jedno z těchto přikázání, a třeba i to nejmenší, a tak učil ti, bude v nebeském království nejmenší. Kdo se však jimi bude řídit a jim učit, bude v nebeské království veliký. Říkám vám, nebude-li vaše spravedlnost mnohem dokonalejší než spravedlnost učitelů zákona a farizeů, do nebeského království nevejdete. Slyšeli jste, že bylo řečeno předkům, nezabiješ, kdo by zabil, propadne soudu. Ale já vám říkám, každý, kdo se na svého bratra hněvá, propadne soudu, kdo svého bratra tupí, propadne velradě, a kdo ho zatracuje, propadne pekelnému. Přinášíš je tedy svůj dar k oltáři a tam si vzpomeneš, že tvůj bratr má něco proti tobě, nech tam svůj dar před oltářem a jdi se napřed smířit se svým bratrem. Teprve potom přijď a obětuj svůj dar. Dohodni se rychle se svým protivníkem, dokud jsi s ním na cestě, aby tě tvůj protivník neodevzdal soudci a soudce služebníkovi, aby jsi byl uvěřen do žaláře. Amen pravím vám, nevídeš odtamtud, dokud nezaplatíš do posledního haníře. Slyšeli jste, že bylo řečeno, dnes si založíš. Ale já vám říkám, každý, kdo se dívá na ženu se žádostivostí, už s ní si založil ve svém srdci. Svádí-li tě pravé oko vyloupni ho a odhodnout sebe, nebo tě pro tebe lépe, aby jeden z tvých údů přišel na zmar, než aby celé tvoje tělo bylo uvržen do pekla. A svádí-li tě tvoje pravá ruka usekni a od sebe, nebo tě pro tebe lépe, aby jeden z tvých údů přišel na zmar, než aby celé tvoje tělo přišlo do pekla. Také bylo řečeno, kdo by se rozváděl se svou ženou, a ti dá rozlukový list. Ale já vám říkám, každý, kdo se rozvede se ženou, mimo případ svěstva, uvádí do cizoložství, a kdo se ožení s rozvedenou, dopouští se cizoložství. Slyšeli jste, že bylo řečeno předtím, nebudeš přísahat křivě, ale splníš Pánu svou přísahu. Ale já vám říkám, u
vůbec nepřísahejte. Ani při nebi, protože je to Boží dům, ani při zemi, protože je to podnož jeho nohou, ani při Jeruzalém, protože je to město velikého krále, ani při své hlavě nepřísahy, protože ani jediný vlas nemůžeš udělat světlým nebo tmavým. Ale vaše řeč, ať je ano, ano, ne, ne, co je na to, je ze zlé. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Když si dospělí hrají, jak se to jmenuje? Olympijské hry, že? To je, když si velcí hry. Teda třeba se s tím potřeba vědět, protože jinak je nebezpečí, že člověk bude chápat sport jako kdyby šlo o život. Bude to brát příliš vážně a bude z toho na jedné straně třeba se moc radovat, že potom nedokáže mít pevnou půdu pod nohama a chodit na hoří, že vyslaví nějaké vítězství, nebo naopak zabíjí žal, to dopadne ještě hodně. Takže olympijské hry, hry dospělých, kdy nám kolikrát až jako jeden raz po zádech, když vidíme ty všechny možné předměty, když někdo letí vzduchem 100 metrů a bezpečně přistane a všech říká, Pane Bože, ať jako všichni se vrátí živí a celí. A když se podíváme na některé ty výkony, jak si říkám, tak na tohle nemáme. Tam bychom z toho můstu nesjeli ani náhodou, že? Tam bychom nezvládli to, co vidíme. Čili není to pro nás. A přesně tak se může člověk cítit, když vyslechl dnešní Boží slovo, když se setkal s tím takovým Ježíšovým výkladem toho, co řekl Bůh ve starém zákoně. Bůh řekl, nezabiješ. A Ježíš říká, ale já vám pravím, stačí se na druhého mračit. Stačí být na druhého naštvaný, druhého soudit. A už vlastně člověk porušil tenhle řád. A jak člověk pozná, že se pohybuje v tomto prostoru hříchu? Zpívali jsme slova vlastně každému, kdo kráčí v zákoně, Hospodně, vlastně těm, kteří kráčejí to v množném čísle, zákoně Hospodně. To znamená, že jestliže ty naplňuješ ducha, litery a zároveň naplňuješ to Kristovo kritérium, tak jsi blažený. Jsi šťastný. Naplňuje se na tobě také to slovo Ježíšovo. Ta modlitba, velebím tě, Otče, Pane nebe a země, žij si tajemství Božího království zjevil maličky. Děti dopřáno, žijí v blaženosti Boží království. Ale ono tomu tak často není, že? Ta blaženost toho, že kráčíš po Božích cestách, je narušena takovým, no tak já mám tu smůlu, že musím mluvit pravdu, že nesmím krást. Musí být věrný své manželce, musím manželovi a ještě ke všem nejenom na věnek, což bych ještě zvládl třeba, ale ve svém srdci, že? Ve své fantazii, ve svých myšlenkách. To je polin, že? To je hora, na kterou tě zvěříš. Ale dokud na ní jako nenajdeš odvahu se vydat, nemůžeš zakusit právě to tajemství Božího království. A co, bratři a sestry, dá člověku
sílu, aby šel tímhle směrem. Čtyři písmena obsahuje to slovo. Víra. Víra dává člověku odvahu, aby se opřel o to Boží slovo. Když vidíte ten nájezd na Skokanské Rusku, tak víte, že ten sportovec není vyhozen z toho můstu jak nějaká brambora, že? Ale on se odrazí. A právě na tom odrazu záleží, jestli tam poletí těch 100 metrů nebo méně. Jestli zvládne tu normu nějakou. My se můžeme jedině opřít o Boha, dokud se člověk opírá o sebe, o svoje síly, tak je v polovině duchovní cesty. Protože stejně tak žili zákonníci, vykladatelé, učitelé zákona a farizové. Oni se opírali o literu, že? Tóra to byl jejich zákon. A člověk je mnohokrát pokušený si potvrzovat svou spravedlnost zákonem, že? Děkuji ti, pane Bože, já jsem jako tamti, tamten, tamtam. A Bůh ví, že pokud člověk jde touhle cestou, tak nemůže zakusit blaženost království Božího. Bude stále žehrat, bude naštvaný, bude závidět těm hříšníkům, že oni si to mohou dovolit a on má smůlu, když se narodil jako katolík. A jde tě přichová tady k tomuhle zákonu, který ho nutí žít v podstatě navenek nějaké roviny, že? A Ježíš říká, pozor tady na tuto rovinu. Jsou jako pobílené hroby, navené kytičky a pod tím tlející kosti. To nám, bratře a sestry, hrozí, jestliže se neopřeme, neodrazíme vírou od toho, co limituje naše schopnosti. Protože tak, jak při těch olympijských hrách vidíme, že nemáme na to, abychom šli do takových jako závratných jako výkonů, tak také ani v tom křesťanském životě si nemůžeme fandit, že to zvládneme jenom proto, že jsme se prdrzovali. Musíme tomu uvěřit. Že? Ty musíš uvěřit, že Bůh ti nabízí život a smrt, že před tebe položil ohnivou vodu, že ty můžeš zůstat věrný i nevěrný. Bůh nikomu nedovoluje konat zlo, nikoho od sebe neodrazuje. Nikomu neříká, dělej si, co chceš, jak ti to říká tvůj rozum, nebo jak ti to radí tvoji bližní. Tady to čtení s ní s Rakovcovi nám připomíná naši svobodu volby. Ale tam, bratři a sestry, končí Boží království, kde se projevuje naše svoboda skrze křík. Tam končí blaženost, kterou Bůh ti připravil. A proto ano, blaze těm, kteří kráčejí v zákoně Hospodina. Ale ten zákon nemají před sebou jako literu, jako jistý řád, kterému se podrobují proti své vůli, že? Nemají odvahu ani se zepřít tomu zákonu, že tak byli vychováni, ale šťastní nejsou. A my chceme být šťastní. Chceme zakoušet tu blaženost, která se rodí tam, kde se člověk dotýká tajemství Božího království. Tak vám přeji, bratři a sestry, abyste měli odvahu opřít se od Boha, abyste se měli odvahu každé odrazit z toho můstku víry a ten svůj let svěřit do rukou Boží. Věřím jednoho Boha, ze všeho všeho, složitele nebe i zele.
Neboť tobě žijeme, pohybujeme se a jsme,
a láska, kterou nás každodenně naplňuješ, je v nás počátkem života věčného. Vždy ty nám dáváš téhož životodárného ducha, skrze něhož si Ježíše vzkřísil z mrtvých a v něm máme naději, že i my z mrtvých staneme. A proto nyní vždycky a na věky chceme zpívat píseň po tvé slávě a se všemi nebeskými zástupy voláme. Vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, on ti vzdal díky, krásným učedníkům a řekl. Vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Prosíme nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově zhromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj Bože na svou církev po celém světě, ve tvé dokonalosti lásky, v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Vojtěchem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby ve tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení, a na všechny, kdo zemřeli v tvém světování. Přijmi je do svého světla a díky tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. A tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věku. Amen. Pomodleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, a odpust nám naše viny,
a dej našim nohům svůj mír. Smiluje se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť Tvé je království, i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, Ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji Vám pokoj, svůj pokoj Vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na díru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť Ty žiješ a kravuješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem, pozdravení pokoje. Thank you.
modleme se. Bože, ty jsi nám připravil pokrm, který je příslibem nebeské radosti a pravým zdravým života. Ty po něm nikdy nepřestáváme toužit, proto tě prosíme skrze Krista našeho Pána. Se přepravy v následujícím týdnu pondělí je svatého Alexia a druhý přeholníků, že svatá je v Oponišici. Dále, jako vždycky, ve čtvrtek jsme u svatého Víta v kostelíku a teď je svatého Petra Damiana, jeho biskupa a učitele církve. V sobotu svátek stolce svatého Petra apoštola, je to také celosvětový svátek stavkohoutek. Příští neděle se má v mezidobí přijde sbírka aleř svatého Petra, těž je to dáváme do Říma k dispozici papeži, aby mohla rychle pomáhat tam nejdřeba. Ještě bych chtěl také připomenout, že za 10 ve středu se v Brně koná pochod za život. Je to takové vyznání víry, že věříme v lásku, která je plodná, která dává život. A když Bůh někoho k životu volá, my nemáme právo ten život odpírat. A tak možná jsou takové ženy, které zaváhaly třeba v tom svém dospívání, nebo i později. A teď toho lituji a říkají si, proč jsem tomu životu nedala zelenou, proč jsem ukončila ten život. Tak může tu svou třeba i kajícnost vyjádřit tím pochodem za život, řekne všem ostatním, chraňte život, dejte zelenou životu. Tak to je za 10 dnů ve středu. V Brně, potom později za měsíc je to v březnu v Praze. Dále je možné doporučit modlitby matek, to znamená, je to modlitební společenství, kde ženy prosí za své děti, za své malé děti, ale za ty, které také už poslali, jak říká, do světa, aby se v tom světě neztratili. Takže kdo by se chtěl zapojit do této aktivity, tak může dát o sobě vědět, v případě je to také projekt pro ty, kteří už trošku dostali a přesto mají chuť ještě něco dělat, to společenství seniorů, tak také, kdo by se chtěl zapojit do těchto aktivit, tak se přihlaste. Končíme, bratři a sestry, tuto liturgii. Nám řečeno mnoho věcí a člověk může mít plno výhrad, a co na to já nemám, tak můžeme říct, máme na to, když se upřeme o Boha. A o Boha se neopíráme jako tulení, kteří s těmi mají tělice za sebou, ale jako když se modlíme Otče náš, tak se člověk vrhá do té Boží náruče s vírou. Vyprosme si k tomu požehnání. Pán s tebou. Požehnej vás všemohoucí Bůh. Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Je tebe jméno, Pán. Amen.